Dneska mě napadlo, že bych mohl zkusit udělat domácí anglickou slaninu, nebo něco takového, jako je anglická slanina. Rozhodl jsem si, že o tom udělám video, a už jen z toho důvodu, že nevím vůbec, jak se to dělá, tak to si myslím, že to bude dost zajímavé. Takže to uveřejním s jakýmkoliv výsledkem, i když to dopadne třeba špatně. Zkoukl jsem nějaký videa, přečetl jsem nějaký recepty a sestavil jsem si takový nějaký svůj postup, tak jsem zvědavej, jak to všechno dopadne a doufám, že vydržíte koukat až do konce tohoto videa. Tak, koupil jsem si bůček a rozpůlím ho asi na půlky, musí se ořezat ty kraje, aby to nebylo takový jako ty trhance tam, aby to byl úhledný balíček, jo. Takže si to potřeba pořádně prohlídnout a udělám z toho takhle dva kousky. A ořežu z toho takový ty přebyteční, ty, co tam stejně by dělali akorát bordel. Tak, potom si namíchám lák, je to z pragandy z rychlosoli a dávám na 1 litr vody 15 gramů soli. Potom to takhle je potřeba napíchat, aby se to, je to jenom kvůli tomu, aby se urychlil ten proces toho nasolení. A když to maso je napíchané, tak ho hodím ještě do toho láku a tam se to nechá 1 až 2 dny ležet v ledničce. Mezitím si udělám ten karamel neboli kulér, ale nevím, jak to mám udělat tmavý, protože mám strach, aby to nebylo hořký. Tak to udělám radši světlejší. Je s tím potřeba pořád a pořádně míchat, aby se to nepřipálilo. Oni potom, já nevím, za jak dlouho, to je po každý jinak záleží. Je to lepší dělat na mírném ohni. A až se rozpustí, tak to zaleju vodou a dá se to ještě, ono takhle stuhne a dá se to ještě vařit. A vaří se to tak dlouho, dokud se to úplně jako nerozpustí. A je s tím dobrý taky ještě občas jako míchat. Jo, takhle už to pak vypadá, když je to rozpuštěné. A je potřeba to svařit, aby to udělalo takovouhle krásnou medovou konzistenci. No, maso vyndáme z toho láku a necháme to voschnout, aby bylo pěkně suchý, aby z něj netekla už ta voda, ten lák. Když to maso je suchý, nebo mezi tím, než to uschne, tak si dáme do toho kuléru česnek a trošku oleje. A musí se to pořádně promíchat, aby to bylo jedno strukturovitý. Když je to takhle zamíchaný, tak to maso se v tom pořádně opatlá a ono by to mělo udělat tu tmavou kůrku, ale myslím si, že jsem ten kulér udělal moc světlej, že to nebude úplně, že to nebude úplně černý jak anglická. Ale to se všechno uvidí, až se to v uvozovkách vyudí. No a takhle připravený maso potom prdneme do trouby. Nechal jsem ji vyhřát na 80 až 90 stupňů, aby se to prostě nepeklo. A zapálím si také štěpinky v plechovici, tam se do nich udělal dole díry, aby to hořilo, hodím to do trouby. A ono to udělá takovej uzený ten, když jak je to zavřený v troubě, jak to chcípne, tak je to potřeba občas zapálit. A takhle by to v té troubě mělo vypadat. Aby to bylo krásně zakouřené, to maso bylo cítit krásně uzeným masem. No a za 3 hodiny to vypadá asi takhle krásně. Ten kulér nebyl moc tmavý, chce to udělat něco tmavšího, ale jako je to trošku jiný než anglická, je to takový trošku navinulý, nasládlý, že ten kulér nebyl úplně černý, ale je to výborný.